tady u Kostýmy Bojová, Brindečky Měšci. A přítel mezi závodníky by měla být i Daniela Metelková. Linda, silničník a zespolní hrajů zejména ve východních Čechách, ale i v celé České republice. Na startu by měl být Jiří Čivrný, také závodník, který je schopen se velice přiblížit času kolem hodiny 10. Ve startovním poli by měl být i juniorský mistr světa a reprezentant orientační běhu Pavel Kubál. To je rozdíl Daniela Ucknera, zástupce té mladší generace. Závodníci v první vlně jsou seřazení spořádaně za startovní čarou. Před startovní čarou už je připraveno doprovodné vozidlo s připevněním, s připevněnou GPS-kou na řidičkách. Můžete vidět, že před startovní vozidlo nebo před závodní vozidlo je velice stimulé. Je to překrásně malovaný stupaj se stupavě oblečeným jezdcem. Závodníci budou vyměněni